Začátkem tohoto videa vám chcem povedať, abyste prosím dali odběr, moc mi to pomôže a nechytneme už tých 100 subscriberů. Prosím. A ticho, že jsem tam nenapísal subscribe, OK? To neriešme, že jsem tam vynechal, to se dobré. Ticho. Čau lidičky, tady je Real MG Majo a dnes budeme reagovat na 2 FNAF animácie. Něco je pod moju postelu. OK, můžeme jít na to. OK. OK, jsme asi někde, je tam okno, jsme někde při stěně. Je to možná, a jo, jsme ve FNAF 4 roomke. Asi hrajeme pravděpodobně do toho malého kida. OK. Jinak musím povídat, že pěkně se mi líbí ta grafika, je taká hororová, taky dobrý štýl to je, té grafiky, to musím uznat. OK. Jo, můžeme tam vidět, že jsou hráčky a ještě něco. Je tam. Co tam může být? OK, nic tam není, jak vidíme asi. Nějaké hračky. No tak... Já nevím, na co tam koukáš, tam aj tak nic není. Jo. A OK. Někdo je pod mojou postel. OK, jsme zase pri okně. Dobré. Dobré, kamera spadla na zem. A dává nás to dozadu? Že by tam něco... OK, můžeme tam vidět krabice. Várco. A můžeme něco počuť? OK. Kámo, já nevím, jako proč si to kameruje, ale proč jako nemůže vypadnout preč z těch dverí, jako. Však vypadne z té izby, reálně a půjdem preč, jako. Nevím, co tam robí. Kámo, ještě se tam koukáš se tam furt se tam koukají, kámo, vypadni už. OK, zase nám to začíná wow. OK, Nightmare Marionette. OK, tak toto začíná být trošku sas. Dobré, zase jdeme se kouknout pod postel. OK, to má asi být, že další noc, alebo další hodinu asi, nevím. Zase nikdo není. Wow. Nightmare Marionette. Dobre, vidíme ty oči, no dobre. Kebych já tu byl, kebych já to kameroval, That you had, To asi nemáš ani šancu utec, bracho. To... Amen. Dobre, si uvarený, kámo, prostě je uvarený týpek. Ty vole, fuj. Můžeme pojat, proč tam furt je, jako? Vypadni, hej, dojde tam za tebou. A Tak určitě. OK, takže furt se to dívá, alebo furt se to na nás zazerá, OK.
furt sa na nás usmíva. Ok, fuj, to musí byť dobre nechutné, ale ako. OK, bracho, si kukt, ja si to vedel, proste. What the fuck? Co to je? Kámo, musím povedať, že táto animácia je fakt dobrá. Byla dobrá, ako. Ľúbilo sa mi to, ako, dávam určite like a dobrá grafika, všetko, ako, dobre to bylo. Ten štýl a tá atmosféra byla dobrá. Tak druhú tu máme Lights Out, do prekladu zhasnuté svetla. OK, toto môže byť dobre podľa toho názvu. OK, no poď bracho. Takže došli sme na aute, hej. Freddy Fazbear Pizzeria, takže to asi bude tá dvojka možno, alebo jednotka, nevím. Ideke. The lights are still on. Okay. Jo, takže světla sú rožnuté furt. To je trošku podivné jako, že noc a světla furt toto žára. OK. OK, typek tam ide, asi je nějaký night guard, alebo jde to tam kouknout, nevím. OK, typek hledá kluče. Dobre. A sme tam. O, dobre, je to dvojka. Byl tu Toy Freddy. Je to dvojka. Dojčika, no jo no. Takže jsme ve FNAF 2. OK, vypadá to jak po nějaké party. Aj. Dobre, tak táto pesnička, reálne, keď ja ju počujem, tak ja nové dostanem taký... O, dnes mi spadlo do prd. Hej, ja keď počujem túto pesničku, ja zostanem taký úplne, že... Prosím. Dobre, bracho, byť tebu bych teraz sa otočil a padal bych. OK, volný mu spadla gitara, dobré. Jo, proč si to furt kameruješ, jako? Já nechápem, proč si furt tam? Reálně. Ajaj. Dobre, typek je uvedený zas. Kámo, ale jakože proč si furt tam? Komu prospěješ reálně? Proč? Reálně jako komu prospěješ? Komu? Sebě ne. Ale Bonnie sa hýbe. No nic. Oh. Chill, kde je Bonnie? Zmizel ze stage. Aha,
Tu je. Tady je. Dobré, bráško, si kukt. Jaký site aj ti dá. Jo, ty tam furt budeš, že? Ty se nebudeš prostě snažit nějak jít preč hotat, snažit se najít východ, ne, ty prostě budeš tam. Kámo. Dobré, pokračujme. Kámo. Ha. Dobrý side, dali. Dobré, bráško. Nevím, co teraz robí ten Bonnie, ale asi mu chce naznačit, že má tak ještě 10 sekund, aby vypadl, jinak asi nedopadne dobře. Dobre, zapla sa zase tá pesnička. Si kouknu, no. Okamžite to vypadí. Ja na nic s tím mám iné povídať proste, no. Hej, otočí sa a tam bude niekto za ním. Buď Toy Bonnie, alebo niekto druhý. Jasne, ja som to vedel. Počkaj. Ja som si... Co? Počkaj, ešte raz, kto to byl? Aha, jo, Tojčika. Toy Bonnie, okej, byl obklúčený. Jo, Tojčika. Okej. To bylo dobré. To sa mi ľúbilo. Jo. Jako musím povedať, že táto animácia mňa veľmi pobavila. A pobavila mňa proto, lebo ten Nightcar byl ale že strašne sprostý. Ale nešlo preč, ale dávam like, jo. Lebo od tohoto youtubera, nebudem to radšej vyslovovať, lebo to vyslovím zle, ale dobrá animácia ako Lights Out, určite si ju kúknite. A dúfam, že sa vám táto reakcia ľúbila. Nezapomeňte dať like, odbier a zvoneček a nezapomínajte, jestli dosáhneme tých 100 odbierů, tak bude reakcia, ale aj s odhalením, takže z kameru, jo. Takže dajte tých koľko? 9 lajků, jo. A díky. A mějte se. Jo, a zistil jsem, že 99,6% ľudí mě neodebírají, co je mega veľké číslo, ale len ty 0,4% mě odebírají, takže dajte mi prosím odběr a strašně mi to pomůže a podporíte mě. Takže please, nechcem mať takéto hrozné čísla tady, takže prosím.